říkám Sabina na mě, tak to co já mám dělat? Říkám, co se mám poslat? A on se ptá, Sabino, bavila se s tím Belinka včera? Jsi měla pusu, jo? On to chtěla, ty jsi mu dala? A proč jsi mu dala pusu? Ty jsi mu dala pusu, jo? Berno, ty jsi mu dala pusu? No byl tady, ti to říkám, Sabina přišla do toho dobyváku a říkám, že Sabinka byla zvyklá, že Sabinku Berinku pokojičku, ne? Ne, nebyl tady. Ale hodně dlouho ne. Já nevím, ale já jsem slyšela nějaký cyklání, nevím, já už jsem asi usla, ale já už zase tím začít pár odkud, protože jsem to udále spát. No, nebyla. Já nevím, já bych řekla, já jsem šla spát teď za večer za štěknu jednou, ale jestli to byl on nebo nebyl Jarma, já si myslím, že on by tam nedoma. Dos. Freddy, víš vůbec, co to je? To může být interdimensionální díra nebo díra do pekla, nebo Freddy? Freddy, můžeš to si dát co to bylo? Odkud to přišlo? Jo, stejně jo. Proč jsi s tím tak plitej? Jakýho příkladu? Tady byl